osobní wellness na penzionu Stonoš. No. Máš ten podvodní sociál? Mám. Chceš ho? Dobře, plave táta, no.
Thank you.
Hrazen volné slovo. Tak já si jdu dát studenou sprchu. Jdeš tam, tak to jdeš prubnout, jdeš do privátní vejřivky. Ale já nevím, dobrý je to. Tak, a to by bylo zajímavé, kdyby pršelo zrovna. Před chvílou pršelo, to jsme tady mohli být, no. Není teplý, tak jak minule. Není? Ale ono si to možná zdá, protože seš už vyhřátá tam odsud, víš? Ano. Tak, maminka tam zajede. Jo, a tam... Takže my jsme hned u zastávky vlastně. My jsme hned u zastávky. Tak a začalo nám opět pršet, což teďka v té vířivce studený déšť. To je úplně ideální stav. A teď se nám začíná rozprchávat pořádně. Dívejte se, jak lije. Dívejte se, jak lije. To je paráda. To je paráda. A musím jít pod střechu. Ať se mě objektiv. Ale dívejte se, začíná pršet. No, tak krásně prší. Ideální stav na pobyt wellnessovi. Začíná pršeti do vejřiv. Tož tomu říkám bahínko, vejřivka v dešti. No, já teda ne, já ne. Ale tak vidíš, co se mi stalo, no. Prší krásně. Já prostě, jak jsem tady přišel. Tak to mě bylo, že už řekl. Aha. To je bahínko, v dešti. Ideální stav. No ne, žádnej pařáček, ale když pěkně prší, to je pobyt wellnessový. A proto minule byla taková kvalitě. No. Tož teď je teda slejváček. Teď je aspoň pořádnej slejváček. Teď teda lije. Ideální čas na wellness. Ideální. Krásně prší.